Zdravím všechny rodiče. V tomhle videu si ukážeme, jak spravovat jednotlivé aplikace. Samozřejmě začneme tím nejdůležitějším, a to je kontrola, co si do svého zařízení dítě stahuje. Ať už to jsou placené aplikace, tak i ke stažení aplikace zdarma je potřeba vaše schválení. V případě placených aplikací je možné je sdílet mezi všemi zařízeními v rodinném sdílení. V případě Google Family Link nastavujeme omezení pro každou aplikaci zvlášť kliknutím na ikonku přesýpacích hodin, kde následně můžeme ponechat bez omezení. Vždy povolit nastavíte u aplikací, které nechcete započítávat do denního limitu, například vzdělávací aplikace nebo aplikace nutné pro fungování ve škole. Ovšem večerka se na ně vztahovat bude i tak. Nastavení limitu nastavuje limit pro danou aplikaci a zablokovat nám aplikaci zakáže kompletně. U Apple máte možnost limitovat kategorie aplikací, ale i jednotlivé aplikace zvlášť. Kategorií je spousta, od sociálních sítí přes hry až po vzdělávání. Navíc můžete přidat i webové stránky, na kterých dítě tráví čas. Po případě všechno najednou. V dalším videu se podíváme, kde vaše děti jsou. A to doslova. Ukážeme si totiž, jak můžete sledovat jejich pohyb. Tak ahoj.